Chvilička na záznam, já si myslím, že úplně postačí. Kdo nás čeká, kdo nás nemine. Jsou tam někde holky z Kroměříže, které si říkají Lexi? Nejsou. Šéfová, co to je? Oni se vůbec neozvali? Tak já se tam ještě jednou. Jsou tam Lexi z Kroměříže? Ano! Je to bude cvičit holky na balkoně, jo? Dobře, no. Tak to jsem zvědavý, co se staví. Hodně žijou jenom ty holky na balkoně. Kdo máte zakázáno mluvit? No nemusíte mluvit, můžete se projevit jakože hlasově. Paní porodkyně říká, co? Startujeme. Lexi Kroměříž, bez pomínku, právě teď. Jak to? Podporu všech 4 paninek na balkoně. To bude zřejmě rominky. Holky, nezapomeňte se usmívat, protože porota se na vás dívá. Když už nemluvíte, nejásáte, nevískáte, aspoň ten úsměv, aby tam byl. Bez pomínku odejdou. Jím to mají natrénované, že jo? Porota opět zhodnotí váš soutěžní výkon. Lexi pak poděkují svým